Tady má normálně baby. Rodinná porada, mám pocit, ne asi. Normálně malinký, no. To je super, co? Ježiš, je malá, ona mi to bere. Ona mi to normálně bere. Ty malá, ty lumpiku, to je můj obrázek. To nesmíš. Lumpe, ty lumpe. To ne, to ne. Dáš mi to? Dáš to sem? Dáš to sem? Dáš to sem? Ne, to není nic pro tebe. Já tě na tom pohoupám asi. Já tě na tom asi pohoupám. Tak konec, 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 mi se to líbí. Ty mi skočí po noze, ne? Jsem se lekla. Jo, ty máš teď kokos, to je lepší. No díky, ne? To jsou díky, veď?